Dámy a pánové, je to tady. Konečně tu máme Assassin's Creed Unity v Notre Dame edici a já, protože jsem rebel, taky v Bastille edici pro verzi na počítač. Máme zde tedy dvě edice Assassin's Creed Unity. AC4 si zatím nevšímejte, když se dostaneme potom, bude to jenom takové malé porovnání. Nebudeme to zdržovat a jdeme na to. Takže jako první si rozbalíme Notre Dame a Bastilku až poté, protože nebude místo. Takže na vrchní části této edice je taková krásná prcka. Zezadu máme napsaný takovýto klasický prostě nějaký kecání o hře, obsah balení a pro PC verzi je tam ještě minimální konfigurace, což si tady můžeme ukázat tady na té Bastille edici. Je tam úplně to stejný, plus teda minimální požadavky pro počítač. Tak, má to krásný otvírání. Fakt to má nádherný otvírání v takovémhle způsobu, ale to si necháme ještě zavřený, tam je to nejhlavnější, to si necháme hezky zavřený. Podíváme se zde do kouzelného šuplíčku, kde? Který vy nevidíte, takže takhle trošičku šoupneme. Tak, krásný, nádherný, úžasný šuplíček, který lze vyndat úplně, takže je to paráda. Máme zde tedy samozřejmě hru Assassin's Creed Unity, takže máme jako první složku. Jako druhou složku tady máme artbook, který je velice pěkný, já ho samozřejmě ukážu, jen co se tady položím. Takže artbook je dělaný do takového starého stylu, dalo by se říct, do té doby, že to vypadá jako vázaná kniha a vevnitř je to teda takový hodně tvrdý. Vevnitř tedy můžeme nalíst nějaké krásné obrázky ze záběru, ze hry, ale takhle na mátkově budu otevírat obrázky. Vidíte, že je to opravdu krásně zpracované, to už jsme viděli, a každý obrázek je v podstatě umělecké dílo, takže je to velice pěkné, jedná se tedy jen o sběratelskou věc, ale je velice, velice pěkná. Tak jako další složku, zde máme pohlednice, respektive, oni tady jsou pohlednice, jsou to litografie. Dříve to byly pohlednice, ale teďka jsou lidi tam natisknout ze zádu pár černý barvy, takže už jsou to jenom litografie. A je to zavolené v takhle krásné obálce, která je jako vždycky zasazena do té doby v Assassin's Creed 2. Takže otevřeme a můžeme hnedka vidět tady litografie, které jsou taky velice krásně zpracované. Já osobně bych třeba spíš přibalil plakáty, protože si myslím, že to víc lidí ocení než takhle jako dva papírky. Ale určitě, to jsem nějak peruka, určitě je to moc hezké a myslím si, že by v tomhletom přesně tyhle dva obrázky by mohly určitě dělat jako plakáty. Tak a jako poslední důležitou složku máme soundtrack, který u všech her Assassin's Creed je velice pěkný, takže se na něj určitě těším. Zepředu nic drastického a zezadu krát gilotina, která navazuje tedy na příběh. No a jako poslední složku zde máme návod, jak sestavit sošku, která se tady skrývá v těchto tajných dveřích. Já zasunu šuplíček. Tak. Zasunu kousíček blíže. Otevřu tajná vrata. Trošičku šoupnu. Tram tararara. Tararara. Ano, koukáte správně, vůbec nic tam není. Je tady jakýsi kus plastu. Jakýsi druhý plast prostě. Ale aspoň je tady krásný obrázek, který vám nahradí dokonale složku hlavního hrdiny, složku, a můžete se hezky pochochat, uschovat si nějaké tajné věci, anebo se tam můžete dát staršího hrdinu. Je to velice pěkné a moc se mi to líbí. Škoda tady, že tu není soška, která... Čit? Ale tak co, no. Co nejde nic dělat, že jo? Jako... Je to škoda, soška je pěkná, ale když není v bedně, tak určitě bude za bednou, takže se tady na ní určitě podíváme. Máme zde tedy
krásnou sošku Arna. Tady ta vlajka je mírně nedomyšlená, protože to furt padá. Asi to budu se zakápnout lepidlem tady nahoře, protože je to nastavený takhle jenom na tyčce, která vlastně v sobě nemá, jenom prostě na klasický tyčce, která na sobě nemá žádnou zarážku, nic, takže se vlajka vlastně furt otáčí. Tady je na to hezký důlek udělaný, že jakoby v podstatě to nehne, ale když tam dáte tu vlajku, tak opravdu takhle trošičku padá, no, ale tak myslím si, že se dá přežít, trošku se to zakápne lepidlem a bylo to v pořádku. Nehledě na to, že ta postavička je stejně dělaná na to, aby stála v nějaké takovéto pozici a to ta vlajka už vůbec padá, takže je to asi takhle. Určitě se podíváme na blízký pohled, ten vám určitě nabídnu na konci videa, takže se určitě nepřepínejte. A já jsem si tady připravil Assassin's Creed 4, abyste viděli velikost těch krabic vzájemnou a také, abyste mohli porovnat obě dvě figurky, co se týče velikosti zpracování a velikosti těla, protože Edward Kenway se mi zdá, že je větší, tlustší, ale není to o tom, že by to byla korba, je to prostě o tom, že je tam vyobrazen jinak, že je tam vyobrazen víc, protože tady máme tady tu hezkou vlastně jakoby část té lodi, nebo nevím, co to má být, no, část lodi asi těžko, to bude nějaká socha, nebo něco tomu připomínajícího, za což tady máme kousek té lodi. A obě dvě složky jsou velice pěkné, ale zdá se mi, že Edward Kenway tam je víc zaměřeno se zkrátka na tu postavu jako takovou a tady je to zaměřené jako celek, což znamená i tady na tu část, která je moc pěkná, opravdu moc pěkná. Ale to neznamená, že ta postavička by byla v menších detailech, to rozhodně ne. Jenom je jakoby to tělo o něco menší a ty detaily jsou ještě menší a je to takové víc... Zkrátka, abyste viděli všechny detaily, tak potřebujete lupu, takhle bych vám to řekl. Takže my se podíváme ještě na Bastille edici, na digitální pohled, respektive na přiblížený pohled, zazoomovaný pohled na Arna. A to bude pro dnešní video zatím všechno, takže pojďme na Bastille edici. Nechal jsem tady Arna pro navazení atmosféry a Bastille edice je vlastně Notre Dame edice jen bez sošky, jinak je tam úplně všechno stejné. Plus teda krabička, která je jinak zpracovaná. Zepředu můžeme tady vidět, že je velký znak Assassin's Creed, nápis Assassin's Creed Unity, pak v jakých je to verzích a že to je od společnosti Ubisoft. Z boku to máme obnovně zase Assassin's Creed Unity, z druhého boku je úplně to samé. A zezadu tady, jak už jsme si ukazovali na začátku videa, máme krátký popis o hře, obsah balení a minimální konfigurace na počítač plus teda nějaký to PEGI a tady ty věci, které stejně nikoho nezajímají. Takže můžeme sundat hlavní krik, který je velice hezky řešený, že tady vlastně přes tu díru je vidět hezky ta plechovka. Je to fakt pěkný. Tady ten detail už se mi líbí. Protože už jsme tady viděli, ukážeme si tady tyto části, které jsou takové, dalo by se říct, normální, není na to nic extra. A vzadu tady máme krásně vyobrazené Arna před Paříží, respektive no, prostě je tam takový hezký obrázek, nevím, co bych o tom kecal. Asi tak to zkusím nahnout. Tak, hnedka na vrchu, tady můžeme vidět, jak je to hezky vydejte, takže je to 3Dčko, jsem zapomněl říct, že to je hezky ve 3D, vidíte tady teda, že je to tam krásně vytvarované. Každopádně pusme se tady do hry. Hnedka na vrchu zde tady máme přímo hru, a to by se z toho vydává. Ale máme zde tady normální Assassin's Creed, který si můžete koupit kdekoliv, ale ne přímo tuhle tu verzi, protože jsou tam nějaké bonusy, které si samozřejmě ukážeme, ale v PS4 verzi, protože je tam ještě jeden bonus navíc, tak teď si nemusíme rozdělávat obě dvě. Tak a dále tu nic extra nemáme, máme zde znovu artbook, který teda který tady je dělaný takhle, takže se můžeme podívat na další listy z artbooku. Je to velice pěkné, moc se mi to líbí a jak už jsem říkal na začátku, každý obrázek je umělecké dílo a dokážu si to představit, kdyby každý z toho mohl nějaký plakát nebo podložka pod myš nebo něco podobného. Kdybychom tady měli artbook, znovu tu máme dvě litografie, které už jsme si ukazovali, jen pro ukázku tady jedná se o tyto litografie.
A poslední, zde máme tedy soundtrack, který jsme už také mohli vidět a bude vám hrát na pozadí tohoto unboxingu. Vidíte, že krabička je prázdná, tady tato balení je o něco chudší, no je prostě chudší jenom o tu sošku, ale zase je to taková hezká plechovka. Nahradí vám Steelbook, protože Steelbook k Assassinovi Unity je jenom ve velice speciální edici, jmenuje se Guillotina. A v České republice se nedá koupit, dá se koupit, je to exkluzivita pro Play obchod a stojí nějakých 150 euro tuším, takže si ji asi nemůže pořídit každý a kvůli Steelbooku a nějaký herní krabičce, ne herní, hratý krabičce, to asi úplně nemá význam. Ale je tam hezká soška, která se volně prodávat zatím nebude. Tak to bychom měli tuto edici a podíváme se tady dovnitř, co to obsahuje balení. Máme tu PS4 verzi, protože jak už jsem říkal, máme tu jednu verzi, respektive jeden bonus navíc, který bych vám rád ukázal a zmínil. Takže si tady krabičku otevřeme, hra zde není, protože ji mám v PS4 a máme zde několik letáčků, které si tady ukážeme. První letáček je přímo od Macečka, kde máme nějaké ty klasické texty, které si jinak nikdo nečte v několika řečích. Měla by tam být čeština, slovenština, polština, možná rakouština, že tam bude, nevím, pročítal jsem z toho detailně. Dále zde máme takovou pozvánku, abyste si koupili Season Pass. Hnedka to máte vyjmenované nějaké bonusy a je to takový prostě informativní letáček. Píšou zde tedy, jaké mise dostanete a že je tady 15 nových zbraní, 3 mise pro jednoho hráče a že nějaký obsah ještě přibude, či co, já nevím. Je mi to jedno, Season Pass si zatím googlat nebudu. Dále z vás tady pobízejí, abyste si zakoupili sošky Arna a Elise, které když spojíte, tak dělají takovýto útvar a knihy o Assassin's Creed Unity. Takže další informativní letáček a poslední letáček. Tu máme tady v té verzi, Bastille verzi i Notre Dame edici, tuším, nejsem si teďka úplně jistý. Ano, dostanete dvě bonusové mise, Chemická revoluce a Americký vězeň. Tohle to by měly být ony tady, jo, Chemická revoluce, Americký vězeň, takže jsou to obě dvě mise jsou stejné. A tady to lepítko tam nové není, to jsem tam dal jenom, abyste neviděli ten kód. A zazadu tady máte jenom postup, jak by se to mělo aktivovat v polštině, češtině, slovenštině a ruštině. Teda myslím, že bude rakousky, není, je to rusky. Takže to by bylo asi všechno. Jak jsem zmiňoval ten dodatečný obsah pro PS4, tak to jsem si evidentně spletl s jinou hrou, protože AC Unity nemá dodatečný obsah pouze pro PS4. Nebo minimálně tady o ní není zmínka a myslím, že by s tím hnedka machrovali. Takže jak jsme zvyklí u Assassin's Creed, že vždycky bývá nějaká ta hodinka hraní navíc pro PlayStation, zde nenaleznete, nebo o ně minimálně nevím, pokud je, tak prosím napište. A to by bylo, co se týče unboxingu, všechno. My se tady teďka podíváme, jak už jsem sliboval, na detailní záběr Arna a jeho sošky. A potom video hnedka utnu, takže se mějte krásně a ať se vám hra líbí. Brzy nashledanou u nějakého let's playe či gameplay. Thank you.